V roce 1980 je již k dispozici další modernizace unifikované řady 1, řada 10. Traktory nabízejí vyšší výkon při nižší spotřebě paliva a vylepšené převodovky s větším rozsahem rychlostí. Mění se také barvy nátěrů. Rávky kol jsou bílé místo červených a karoserie se mění z béžové na tmavozelenou. V tomto roce dochází ještě k další významné změně. Nový znak Zetoru střídá do té doby používané zjednodušené vyobrazení hlavně děla.